Tyjo, už za týden je škola, já se tak těším. No, já vím. Já se nemůžu dočkat, až budeme mít zase češtinu, matiku a hlavně chemii, tu já miluju. Aha, tak super. Miluju to, chápeš? Tak stávej do školy, prázdniny už dávno skončily. Nikdy, raději umřu. Ježiši, tak to neprodlužuj, kyanid máš na stolku. Tak, kvantovou fyziku naučenou. Literaturu se na nás toho století přečtenou. Hotovo. Jako jenom? Co z tebe vyroste, když se nebudeš učit? Ale tati... Žádný tati! Tady máš japonský slovník a večer, ať umíš plně japonsky. Tak jo, ale mezi tím si budu číst řeckou filozofii. Tak na co se nejvíc těšíš do školy? Na spolužáky. A na jejich maso. Počkej, co? Ale nic, jen si z nich trochu vystřelím. Tak stávej, musíš do školy, prázdniny skončily. Tak dělej, nebo přijdeš pozdě. Já jsem jako hodnej táta, ale okamžitě staň. Staň, nebo uvidíš! Aha, on je mrtvej. Budu muset zavolat do školy, že zítra nepřijde. Máš už nachystaný věci do školy? A pytlík na přezůvky? A už se těšíš na kamarády, že jo? I na paní učitelku? Ne, na tu ne. No tu krávu ne. Však tvoje máma je tvá třídní. No jo, tak zase do školy. Prázdniny utekly. Co to kecáš? Já jsem youtuber. Já mám prázdniny furt. Aha, a já blbec musím chodit každý den do práce. Tak co, už jsi přemýšlel, kam půjdeš na střední? Už dávno vím, kam moje cesty vedou. No nekecej, a už se sradil s dědou. Jen pár slov a jen dvě rady mi dal. Tak to je cool, já myslel, že celou dobu spal. Je, nedýchal, on nedýchal. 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 No jo, prázdniny u konce, tak to vypni a jdi se připravovat do školy. To ne, tati, to mi nemůžeš udělat, ještě pár trofejí, prosím. No, jestli ti jde o to, tak tady máš trofej za matiku, ale jdi se už učit a vypni to. Prosím, tati, prosím, já chci ještě hrát, prosím tě moc. Počkej, teďka mě napadlo parádní řešení. Ne, tati, prosím, já chci ještě hrát, prosím, já nechci do školy, prosím. Tati, už se nemůžu dočkat, až zase začne škola. Proč? Aby si zase viděl spolužáky? Ale hlavně jednu holku. Ty jo, opravdu? Ty se ve škole zamiloval, jo? No, trochu jo. Už jsme si dali i pusu. Je, to je sladké. Ukážeš mi její fotku? No jasně. Tady je. Ah!